se vítáme navzájem, nejenom já vás, ale protože se milujeme a většina z nás se zná, kdo jsme se nemohli poznat na jiných seminářích, tak jste se měli možnost seznámit teď před chvílí. Takže se zdravíme lásky plně navzájem v srdci. No, se propojujeme. Kjárs menš to propojení Amesdás, kdy s archangelí a s vysokými vesmírnými bytostmi vytváříme takovou energetickou základnu. Takže když potom máte nějaké zdravotní problémy, anebo jste unavení, anebo i osobní problémy vztahové a klesáte na duchu, tak to láskyplné spojení Amesdás nám bylo dáno jako dár, jako energetická základna, že když si na to, jak jsme se objímali za archanděli a anděli a vesmírnými bytostmi, tak když si na to vzpomenete, tak se na tu základnu propojíte a načerpáte posilu. Máme všichni toho, jak anděle, archanděle, vesmírné bytosti a zejména Kristus, abychom tady tuto vzájemnou láskyplnost dále vyvíjeli, protože my pracujeme úplně na jiné bázi energií, než jaké lidé nebo vůbec ty ezoterické techniky mají. A tam je tedy ta podmínka toho propojení té vzájemné lásky. Tam prostě nestačí si říct, já chci jako něco někam na nějaké zhromáždění přijít a udělat nějakou službu nebo se něco naučit. Tady toto je seminář, už ta trojka, vlastně ta největší pokročilost. Takže je to vysoká práce s energií a tam ta podmínka té vzájemné lásky a tolerance pro to, abychom se mohli propojit a s andělstvím, které ti anděle v tom týmu pracují tady na tomto něžném andělském propojení, tak abychom to během celého dneška i zítřka, kdo se mnou bude moci na Vyšehrad, tak abychom mohli tuto podmínku splnit. Takže vstupujeme všichni do základní Amesdás, z toho vnitřního spojení, protože tak my se prezentujeme teď před duchovním světem. Tak jak anděle přicházejí oni za sebe ve svém týmu archanděle i vesmírné bytosti, tak my jsme tedy ten tým kolem Amesdás, tak to v tomto propojení, tak jak oni pracují v tom propojení, tak my v tomto propojení lásky s nimi můžeme pracovat, jenom když se propojíme. Tak to propojení vnímáme každý také problémy toho druhého, protože lidské problémy jsou stejné. O čem jsou filmy, o čem je literatura, o čem je výtvarné umění, proč nás to oslovuje? Protože ty problémy jsou stejné. My, když jsme individuality odděleni od sebe, jakoby na první pohled hmotný, každý od sebe oddělen, jako individuální jednotka, tak to prožívání a pocitování máme stejné. Proto se můžeme dívat na jakékoliv umění stejně. Protože ono je zakládáno na těch našich pocitech. Na tom, co máme spolu společného. Co my teď potřebujeme udělat, je, že my tady v této základně Amesdás vnímáme jeden druhého láskyplně. Protože každý z nás se sem narodil, měl rodiče. Buď to hodné, nebo ho i zraňovali, nebyli se o něho schopni starat. Takže takto my se vnitřně spojujeme jeden za druhým, protože každý v tom životě z té minulosti má své žaly, má své bolesti, má své zápasy. Své nemoci, svá zklamání, prožití zrad, nezdařených pokusů, třeba o něco dobrého, o nějaké dobro. A tady v této silné citové základně si jeden druhému vyšleme lásku a posilu a přání dobra. Uzdravení, vyřešení problémů, pohlazení na duši. A tady z této pozice, protože se známe, je to tedy snadnější. Známe se, milujeme se. K tomu propojení určitému již došlo. Tak dále rozšiřujeme tady tento pohled na lidstvo jako celek. Ať je to kdokoliv. Protože oni se s námi se stejnými pocity na ty různé filmy dívají. Na ty situace. Bojí se s námi, když je někdo v tom filmu ohrožen, v
tom příběhu, raduje se s námi, když se někomu potom daří dobře. Tak se zaměřujeme a vysíláme paprsky ze svého duchovního srdce a soucítění ke každé bytosti. Myslíme na malé děti, které nemají matku, který maminka zemřela, nebo byly opuštěné, a nebo odložené dokonce někam. A nebo s nimi je matka týra, že už máme také případy týrání. Rodiče týrají vlastní děti. Takže představte si každé to děťátko opuštěné, nebo týrané, které pláče bez maminky, která mu třeba zemřela. To je strašivé, že vyrůstat bez matky, bez její lásky a bez její podpory. Takže to, každé to dítě si takto představme a pochovejme. Utěšme, pohlaďme na duši, vyšleme mu lásku otcovskou i mateřskou. Nyní si představme starší lidi, kteří jsou nemocní nebo mají finanční nouzi a jsou opuštění, jsou ve velké chudobě, nemají na léky, třeba nemají na někoho, kdo by jim pomohl. Takže strádají jak fyzicky, tak psychicky, protože jsou opuštění, ale ta psychická opuštěnost je ještě horší než ten nedostatek fyzické péče. Takže přistupme k ním a v duchu jim řekněme, miluji tě, pečuji o tebe, a jak ty děti, tak tady tyto všechny lidi, které budu jmenovat, vkládejme i do náruče Matky Boží, do její péče, aby je ukonečila, aby je pohladila, aby je pomilovala. Nyní se zaměříme na ty, kteří jsou ve stádiu opouštění tohoto hmotného světa, v takzvaném procesu smrti. Na ty, kteří věří v Boha a mají za sebou dobrý život. I na ty, kteří život neprožili v souladu se zákonem Božím, odklonění od Boha, anebo dokonce provinování se proti zákonům Božím. Přistupme k ním jako anděl v lidském těle a prosme za jejich hladký přestup do sfér na takzvaném druhém břehu. Vysíláme do jejich vědomí klid a mír a vědomí existence Boha. A protože toto je výjimečný den, byly také o něj velké zápasy, prosme o milost pro každou z těch bytostí, na které teď myslíme, za každou tu kategorii, protože toto je mimořádný den milosti, aby jim bylo pomoženo, aby se Bůh smiloval i nad těmi, kteří opouštějí tento svět ve hříchu a ve výsměchu Bohu, aby se Bůh smiloval, aby vyslyšel naši přímluvu. A vysíláme světlo do jejich vědomí, aby v těch posledních chvílích svého života neměli překážky přijmout Boha, přijmout jeho existenci. Takže člověk do poslední sekundy toho svého pobytu na zemi v té smrtelné agonii ještě stále má šanci tu milost přijmout. A nyní přistupme k těm, kteří tento den
anebo v tuto chvíli plánují zločin, vraždu, nějakou loupež, zradu, nějaké ublížení, intriku. Vysíláme jim světla z našeho semknutí Amesdas. Protože to je semknutí i s andělem, archandělem a vesmírnou bytostí. V té koncentraci v Kristově náruči, že ta Amesdas je v Kristově náruči. A promlouvejme k ním. Nečin to. Ještě máš čas změnit svůj úmysl. Zadrž svoji ruku, pokud s ní chceš vraždit nebo zraňovat. Změň svoje myšlení. Stále máš čas. Zadrž. Zadrž před zločinem. Zadrž svoji nenávist. Siláme lásku, velké světlo. Klid a mír do celého myšlenkového a citového prostoru lidstva. Vysíláme klid, mír, pokoj a lásku do celého myšlenkového a citového pole lidstva. Myslíme na vztahy partnerů mezi mužem a ženou. Nech nepodléhají rozitřujícím vibracím v prostoru. Nech se neodlučují od sebe ti, kteří se nemají od sebe odloučit. Buďme jako strážní anděle v lidském těle. Ochránci každé krásné květiny vztahu. Vyzařujme světlo, mír a pokoj do jejich prostoru. Bytostného prostoru, vztahového prostoru. A uklidňujme rozbouřené vibrace. Protože ten prostor bývá často tak rozbouřený, že i pro lidi, kteří jsou duchovní, je těžké udržet své vztahy v harmonii. A nyní se podíváme na všechny, kteří útočí na lidstvo, ať tedy ze Země, z naší planety přímo, anebo z vesmíru. A vysíláme jim lásku, odpuštění, pokoj a mír. Pohledneme na svět tvorstva této planety, na které, protože proděláváme nyní tak těžké zápasy, často zapomínáme vydávat jim lásku, že jsou tady s námi, že jich se budou týkat ty změny, které čekají naši planetu. A vysíláme do jejich světa lásku člověka a duchovní světlo. Vysíláme duchovní světlo do celé přírody, do všech stromů, tráv, keřů, květin, bylin. Takže krásně vysíláme nádherné světla do celého světa přírody, všem bytostem ve smíru, všem planetám. Takto propojení v Amesdas s tým
všemi andělů, archandělů a vesmírných bytostí takto představení, že takto my chápeme svoji funkci vůči zemi, vůči tvorstvu a vůči ostatním bytostem, poklekněme a vzdejme úctu Kristu. Já je to již asi týden, prožívám absolutní vstup Krista do ženského principu, kdy Kristus se mnou komunikuje v tom mužském principu a přes Ježíše také, buď to on sám v tom mužském principu, nebo i přes Ježíše, ale neukazuje se mi již jako ten řídící prvek toho kristovského principu, ale ukazuje se mi Maria. Za mnou již týden přichází Maria a já, když jsem, jak jsem byla zvyklá, se modlit Ježíši Kriste, je to Kriste jenom, nebo Ježíši Kriste, tak už to Ježíši Kriste mě nevychází z úst, zastavuje se to a říkám Maria Kriste. Takže klaníme se Bohu Otci, Bohu Matce, Maria Kristo. I synom Kristo. Protože Maria Kristus je jak panna, Bůh panna, tak Bůh matka. Klaníme se. Duchu svatému.